Já vás vítám při slunečné sobotě. Dnes je na plánu uklízení. Chtěla bych udělat vepřové plátky na kmíně. Už tam mám nachystané i hříbky. A udělám nějakou rychlou polévku. A uvidím, co ještě vlastně tady bude. A jak jste se měli celý týden, já jsem celý týden zase opět řešila nějaké starosti, nějaké problémy, co se teďka dějou. A není to nic příjemného. A právě tak. A ještě tam mám pro vás nachystané spotřebováno, to tento týden, ne tento týden, ale tento víkend natočím. Třeba dneska podle času. Teďka je vlastně, už mám udělaný hrníček s čajem a od neděle už to budu mít Marii nastálo. Bude do školy jezdit právě dálkově, bude dělat dálkově školu. Tak už to budu mít i veselo, tak už to nebudu sama. Tak si rozděláme úkoly a bude mě muset taky pomáhat a tak už se na to moc těším. Tak to by byl takový úvod a ukážu vám, co si dneska dávám na snídaní a jdeme. A jdu třeba uklízet nebo jdu něco dělat. Rohlíky, dva uheráčkovou pomazánku a tady jsem si právě z mražáku vytáhla hříby, to jsou žampiony. Bohužel oni vždycky tak černějí, ale mě to nevadí, já to dám na cibulku. A tady mám nakrájené, nachystané dva plátky. Ale koupila jsem si rajčata, tak si k tomu udělám i rajčatový salát. Že teď jsem došla z obchodu, kupovala jsem tyto dva birely, měly je za 18 korun a vidím, že jsou i s kofeinem. Tak vyzkouším a pak vám řeknu, jaké budou. Měli tam ještě borůvkový a citronový. A je to bez alkoholu, v takových horkách se alkohol nedá. A jelikož budu dělat zítra buchtu, tác strnkový, tak jsem si byla do jednoty koupit tady tyto pekařské droždí. Oni jsou výborné, ta buchta vám nabíde takový veliký kus, stojí 8,90 a jsou výborné. Mám tady obídek, dala jsem sádlo, cibulku, teď jsem do toho dala žampiony osmahnout a tady se mě dělá cibulka na rýžu, zase sádlo, zase cibulku a tady dělám dva plátky. Já je osolím, okmínuju a dám tam trochu hořčicu a dám to na ty hříbky. A tady už mám nachystanou mouku hladkou na zaprášení v kastrole. A pak přijelou vodu a budu to dusit. Takže teď jsem to osolila, okmínovala a dala na to hořčicu z obou dvou stran. A teďka to hodím dusit k té cibulce a tým hřibům. Takže přidala jsem tam ještě trošilinku kuchárka vegety. Tady už se mě to začíná vařit, tak to nechám tak hodinku, nebo 3/4 hodinka, nebo hodinky, abych jako rozměknutí masa. A tady se mě dělá rýže. Kdo mě ještě nezná, tak já si dělám rýžu sypanou. Na cibulce dám právě sádlo, osmažím do červená cibulku, dám tam, pro mě stačí půlku hrnku. Nasypu to tam, zamíchám to s tu cibulkou, podleju vodou, jeden hrnek a půl. Dám tam trochu soli, trochu vegety a trošinku bujonu na chuť. A nechám to vařit. Až bude rýže měkká, vypínám.
Kdo je tu nový a neumí to? Takový tip pro vás, že jelikož už mám rýžu uvařenou, je výborná měkunka, tak se mě tady dováří máčka, ale čekám, až mě změkne maso, tak jsem si zatím nachystala právě rajčata, cibulku, ocet, cukr a vodu na zálivku a je vlastně ty rajčatka s tu cibulku jsem si ještě osolila, aby ty rajčatka ještě pustili šťávu. Vidíte, že ono je to právě na malé kousilinky. Já jsem říkala, že zítra budu dělat zapekané těstoviny a když rajčatový salátek zbyde, tak si dám aj k zapekaným těstovinám. Já mám vlastně, kupuju ocet v Penny, nebo prostě kde je na akci. A já to budu dělat podle chuti. Já tam do té vody dám vršek octu a 2 nebo 3 lopatky cukru a já to udělám tu zalivku podle své chuti. Každý si to může udělat tak, jak to má rád. Někdo kyselejší, někdo sladší, ale každý je každý podle gusta. Tak jo, já jdu na zálivku. Teď jsem byla právě vyšet, krásně fouká, takže to budu mě dát za hodinku vyprané. Já jsem přemýšlela, protože jsem tam zase jako měla komentáře, které jsem musela mazat. Ty lidi si nedají pokoj. K poslednímu videu mě někdo napsal, že dávám do polévky znělou mrkvu. Ono to nebylo znílé, ono to právě jak je to v té ledničce, tak z vrchu je to škaredé a když to člověk okroužle, tak ta mrkva je dobrá. Právě když jsem byla v obchodě, tak jsem si teď koupila čerstvou, něco jsem vyhodila, protože tu mrkvu opravdu jsem tam měla dlouho, ale opravdu bych dětem nedala plesnivé věci. Jak mě někdo v komentářích psal, že kdyby věděla sestra, čím děti živím, že by se dívala, opravdu nedostávají plesnivé věci. Ovoce, zeleninu, meloun, všecko mám čerstvé z obchodu. Takže jako ten dotyčný, kdo to psal, tak takové vysvětlení. Jináč mě tam čeká ještě plná taška spotřebováno, ale furt se mě do toho nechce, protože jsem si už dneska dávala brufen, protože mě právě dneska bolí krční páteře a hlava, tak vidíte, že jsou bleda, protože včera toho bylo na mě moc, jak v práci, tak ještě doma, protože tady řeším právě bydlení, protože majitelka ten byt prodává, už je to na všech internetách, tak určitě, kdo je z Horského Hradiště a zná mě, tak ví. Tak jsem tu včera měla snad hodinu prohlídky, chodili se na to lidi dívat, majitelka to prodává i se mnou, takže uvidím, buď je to někdo prodá na investici, že mě to prostě nechá a budu právě jako platit nájem dál, anebo se budu muset po novém roku vystěhovat. Uvidíme. Toto právě ještě nemám uzavřené. Toto mě prostě ještě furt trápí. Tak uvidíme, jak to dopadne. Držte mě palečky, příští týden bych se měla na konci týdne teda dozvědět, co se mnou bude, protože je právě 5. září aukce na tento byt, tak už by to ve čtvrtek mělo mít nového majitela, tak v konci týdne už bych věděla, jestli se budu stěhovat nebo se nebudu stěhovat. Tak jo, to je jenom taková vsuvka, já teda jdu dělat tu zálivku na ten salát a tak jenom tohle jsem vám právě chtěla říct. Takže já se vám hlásím, je 3 hodiny, mám tady stroječek, aby se mě tu ochladil
vzduch, protože tu mám 30 stupňů, hrůza na tom paneláku. Venku trochu profukuje, ale taky to není nic moc. Člověk je takový utahaný, teď jsem si udělala ledové kafíčko, tak si ho jdu sněc, byl za zpátek, tak opět mám z práce koupený koláč, já jsem na něho včera zapomněla a ještě v 11 hodin jsem vstávala z postele, protože jsem ho zapomněla v kabelce a tak si ho dneska sním. No a tak povysávala jsem, vynesla odpadky, udělala jsem tady trošičku, co bylo potřeba, zítra vytřu jenom zem, umyju záchod s koupelkou a ještě mě k večeru čeká žehlení a ani se mě v takovém horku moc opravdu vyleze nechce. Příští týden tuto dobu už budeme na svatbě sestře. Tak se moc těším a doufám, má se trošičku ochladit, že to nebude, že nebudou takové vedra. Tak já si jdu dát kafíčko a já se ještě ozvu. Dívám se na nějaké videa, to, co mě uteklo za 14 dní, protože jsem to minulý týden měla děti a na nic moc se nedívala, tak si užívám tady ještě klídečku. Zítra už mě dojede Maruška, tak už to budeme fungovat. Tak už to budeme fungovat dvě. Takže dneska jsem měla opět chuť na tady tenhle parfém. Je to z krásných vůní, kupované v Praze za Karlovým mostem. Je to 2401 číslo 50 ml a je to Eskáda Oceán. Eskáda Lunch Oceán, krásná, sladká, svěží vůně na léto. Já už tady tento parfémek mám podruhé a krásně voní, vydrží. Kdo uvažujete o koupě, tak vyzkoušejte. Já teďka jedu za 3 týdny do Brna a budem se do tohoto obchůdku stavovat. Tak kromě Black Opium bych chtěla poradit nějaký zimní parfém na podzim a na zimu. Něco, co jsem ještě neměla, tak mě pište do komentářů. Já si nějaké doporučení, já si ráda vyzkouším něco nového. Tak to je ode mě tip pro vás. Já ráda testuju tady tyto levnější právě parfémy. A tak to je ode mě tip. My právě jak tady věšáme, tak normálně sousedce nebo někomu ulítlo na větvu prádlo, vidíte? A to je průser. Tam asi nikdo nevyleze, to bychom museli volat hasiče. Jak to tam prostě plápola. Tričku, útěrka nebo něco. To je... Já jsem si to radši sundala, protože opravdu foukalo, tak bych nerada taky na větvi naháňala nějaké věci. Se to tam tak blbě prostě zaháklo. Vidíte, mám tu ještě prádlo, mně se nic prostě nechce. Jak tu mám horko, tak mě se opravdu nechce. Tady koukám na YouTube a dneska mám opravdu takový relaxační den. Já se asi měním, protože mě teďka začaly zajímat parfémy. A teďka mě začaly zajímat parfémy arabských vůní, protože to proletělo celý Facebook, Instagram a člověka to prostě láká. Když je to na akci, tak to stojí 300. Teďka máme v rodině, kdo právě má vyzkoušené jeden parfém, co jsem si taky objednala, pak vám ukážu. Cítila jsem to, krásně voněl
a je to tak těžší, takže to je právě na zimu. Máte tam právě 80%. 80% těch vonných esencí, takže je to jak kdyby kvalitní parfém, že stačí stříknout ráno a budete vonit do večera. Já jak mám ten essence, tak je tam jenom 20% esenciálních vůní, takže já se dvakrát nebo třikrát přes den přestříkávám, ale slyšela jsem už na to kompliment, že prostě krásně voním. Tak tady těchto horkách se to prostě nedá, já mám takovou letní svěží Chanelku, já už jsem vám ji tu ukazovala několikrát, ne Chanelku, ne Coco Chanel Mademoiselle, ale inačí. A taková věc, když se s tím nastříkám, tak já cítím kokos, já mám ráda kokosové vůně. A tak krásně voní, musím si napsat číslo, protože už mě dochází a na příští leto si ji zase objednám. Jak jsem si objednala to SKD Oceán, to jsem měla taky minulý rok v létě, tak si objednám aj tady tuhle, to tady, tyhle dva parfémy budou jak kdyby stálice na léto. Svěží, sladká. Tak, já už bych ten vlog chtěla ukončit pro dnešek, jestli se bude líbit, zanechte mě odběr, zanechte mě like a budu se ti těšit u dalšího videa. Ahoj!